Opakování učiva strana 5, cvičení 2. Přečteme si zadání, vypočítejte. Pustíme se do počítání. 9 plus 4 rovná se 13. To bude lehké cvičení. Podkračujeme dále. 9 kg plus 4 kg rovná se, co to je? No, jednoduchá odpověď. Kg je zkratka jednotky hmotnosti, které říkáme kilogram. Kilogram, takže žádné kg, ale kilogram. 9 kilogramů plus 4 kilogramy rovná se 13 kilogramů. Když jsou v příkladu jednotky, musí být jednotky i v, ve výsledku. Tak, jdeme dál 9 a tady už si zrovna řekneme, že toto je zkrátka gramu. 9 gramů plus 4 gramy rovná se 13 gramů. Podíváme se tady na ten sloupeček. Tak tady žádné jednotky nejsou, takže 11 minus 9 rovná se 2. A tady už budeme počítat s jednotkami. 11 gramů minus 9 gramů rovná se 2 gramy. 11 kilogramů minus 9 kilogramů rovná se 2 kilogramy. Rozumíte tomu? Když v příkladu jednotky nejsou, ani ve výsledku nejsou jednotky, když tam jsou, tak musí být i ve výsledku. Puste se do posledního sloupečku.